Tak si, když jsi nás poslal do vedení svým prvním gólem po 7 měsících, vzpomeneš si, proti komu se strefil naposledy? Já myslím, že proti Barceloně, ne? Asi, takže jsem rád, že mi to tam konečně padlo. To čekání bylo dlouhý a doufám, že se budu trefovat častěji a pomáhat tím týmu. To byla krásná střela levačkou. Popiš nám tu situaci, jak se to celé seběhlo. Jo, tak já jsem nejdřív myslel, že ji vemu z první, ale přede mnou tam byl asi Hybša nebo někdo, tak jsem si to hodil, měl jsem to trošku pod nohou, ale říkal jsem si, že když nevystřelím, tak se nic jiného nestane, takže jsem to zkusil a zapadla tam krásně, no, jsem rád. Ten dnešní zápas byl hodně bláznivý. Ty si ten obrat, který zařídil Matěj Vidra dvěma góly, usledoval z lavičky, jak velké to byly pro tebe nervy? No šílený, tak to je jako daleko horší, než když je člověk na hřišti, ale musím říct, že jsme ukázali sílu a charakter a otočit takovýhle zápas. Doufám, že nás to nakopne do další práce a do dalších výsledků a pojedeme teď. Asi se shodneme, že ten dnešní výkon byl lepší než v předchozích zápasech. Čím to bylo podle tebe? No jo, tak první poločas si myslím, že jsme dominovali. Bohužel se nám to nepodařilo přinést hned do začátku druhé půle, která byla taková nervoznější, soupeř toho využil, ale my jsme se z toho zvedli, což je asi nejdůležitější a říkali jsme si, že horší už to snad být nemůže, že kdy jindy než dneska před domácíma fanouškama doma, takže jsme všichni rádi, že se nám to povedlo.